Zdar, tady Staroida. Vítám vás u dalšího videa a tohle je seriózní kritika a reakce na kanál Zlý Zajo. Tí, ktorí ma sledujete už nejaký ten čas, viete, že predtým, ako sa vyjadrím k nejakej téme, urobím si o tom nejaký obraz, naštudujem si nejaké fakty a tak podobne a tak podobne. Kto mě zná, tak asi tuší, o čem tohle to bude. Jo, je to tak. Hrdě zvedám veganský prapor a opřu se do zaja kvůli tomu videu, co natočil teď nedávno na tyčinku na cvrčky. Ale viděli jste v úvodu i něco z modrý vedliby, jo. Tohle jsou přesně ty dvě věci, které mě u něj dost jakoby nějak vytriggerovaly a proto se jim chci věnovat. Ale nebojte se, nejsem nějaký děcko, co by jenom prostě nadávalo. Bude to docela seriózní, jak jsem řekl, a vypíchnu i nějaký věci, které se mi na něm líbí. Tím a začnu a pak se podíváme na modrou vedlibu a na cvrčky. Co teda Zajo dělá jako youtuber dobře? Za prvý, honí dobře sledovanost na aktuálních tématech. To byla ta modrá vedliba, teďka natočil něco na Fetyho cestu a vždycky se trefí do toho aktuálního a bývá jeden z prvních, co na to reaguje. Druhá věc, orientuje se na děcka, což je dneska to dominantní publikum na YouTube. Třeba to tak nebude, ale navždycky. Jo, má takový vtípky pubertální, je to takový svižný, akční a i ty témata, kterým se věnuje. Třetí věc, celkově jako youtuber to má kvalitní. Dělá dobrý, má dobrý náhledovky, dobře mluví, rychle, ne tak zasekaně jako já. Střihy akční, je to prostě takový poutavý a celkově to zapadá dobře, má i dobrý znělky, kterou jsem mu trošku vykrát a tak. Takže tohle jsou ty tři věci, které se mi na něm líbí a chci je vypíchnout na začátek, než se pustím do té kritiky. Dobře, a čím mě teda tak vytriggeroval, jsou to dvě věci. První je ta modrá vedliba, tím to celý začalo a tím začnu i já, ale už to není tak aktuální. Druhá věc je ta tyčinka z cvrčků, tam mě nevadí, že se upíral do jedení hmyzu, to mě celkem jedno, ale na začátku měl nějaký řeči o vegetariánech a veganech a vzhledem tomu, že tvrdí, jak si zjišťuje fakta, tak tam měl pěkný kraviny a já mu potřebuju to vysvětlit. Myslím si, že modrá vedliba minimálně v Rusku, tam, kde to emergilo, na Ukrajině, prostě tam, kde fičí stránka v kontakte, určitě hoaxom nie je. Takže začneme tou modrou vedlibou. Zajo, na modrou vedlibu natočil celkem 4 videa. První video nevyšlo hned, jak se ten fenomén začal rozjíždět, protože v tom videu tvrdil, že si potřeboval najít všechny fakta, aby o tom mohl jakoby správně povyprávět a vysvětlit, čeho se to týká. Takže v tom videu popisoval tu nebezpečnou hru modrou vedlibu a přímo tam popsal, jak celá funguje. Důležitý na tom je, že tvrdil teda, že si zjišťoval všechny fakta a už v téhle době, kdy on vydal to první video, tak už se ozývaly hlasy o tom, že to celý je vlastně hoax, že to není tak, jak se to píše, určitě ne v těch českých zemích, ale i v té Ukrajině a Rusku, kde to vzniklo, tak tam to je hodně pochybný, k tomu se ještě dostanu. Ale už se vědělo a říkalo, že to může být hoax, že to nemusí být pravda. To v tom videu vůbec nezmínil. Pak bylo druhý video, který nazval Odhalení, kde o tom mluvil ještě dál a dál a pořád jsme u toho, že to byl hoax. Jo. Obě dvě tyhle videa měly stovky tisíc zhlédnutí a rozšiřovaly ty informace o celém tomhletom fenoménu, čímž vlastně posloužili tomu, že se to ještě dál a dál šířilo, na čem přesně tenhle ten hoax a ta modrá vedliba byla a je založena. A pak nejzajímavější je třetí video, z kterého jsem taky dával ukázku, kde vlastně se jenom někde z kuchyně, podobně jako já točím tady v téhle bílé místnosti, tak tam se vyjadřuje k tomu, že se začínají šířit informace o tom, že to je hoax, že to může být hoax, ale že on si nemyslí rozhodně, že to je hoax. Jo, že to tvrdí, že to hoax není, ještě se odvolává na Dakloka. No a pak světe divce, přišlo čtvrtý video, když už se to tak nějak celkově potvrdilo. Tak přišlo čtvrtý video Smrt modrý vedliby, kde vlastně mluví o tom, že to je hoax nějakým způsobem, ale protože už natočil ty tři videa předtím a nechtěl si nadělat do úst, když bych to řekl takhle slušně, jo, tak to musel zaonačit tak, aby jako z toho nevyšel úplně ten špatnej, takže potvrzuje, že to teda je hoax, ale že hoax je to jenom u nás, v Česku a na Slovensku, to, jak to tady vzniklo, že se to začalo šířit tady u nás, tak to, že je hoax, ale že rozhodně v té Ukrajině a Rusku, kde to začalo, tak tam to hoax není.
že tady je zajel na omylu a je to taky prostě prokázaný a kdyby se věnoval těm faktům, jak tvrdí, tak to zjistí a mohl to docela na férovku tam potvrdit. Protože se ukázalo, že i v tom Rusku, kde to celý vzniklo, kde bylo hlášených nějakých snad až 100 obětí téhletý hry, tak policie tam ověřovala každou tu jednotlivou smrt těch děcek a ani u jednoho se neprokázalo, že by to mělo souvislost s tou modrou verlibou, s tou hrou. Jo, umírali prostě z nějakých svých vlastních důvodů. Tu celou modrou verlibu si vymyslel nějaký fórum diskuzní nějakých milovníků hororu a tohle a začali to takhle šířit a začali vlastně vydávat tyhle ty fake news o tom, že ty sebevraždy jsou tím způsobený a tím se to začalo celý šířit. Takže to, co Zajo udělal a to, co mě právě na tom vadilo, že on místo toho, aby už na začátku se třeba, mohl se tomu na začátku věnovat, že to není vlastně pravdivý, tak on místo toho natáčel seriózně o tom fenoménu, jako by to bylo reálný, měl tam prostě 100 000 slednutí. Takže on aktivně pomáhal ten hoax šířit. Kvůli němu se to rád rozšiřovalo. Jeho i citovali nějaký internetový deníky, se odkazovali na něj, že on o tom mluví a co o tom říká. Takže on pomohl nejvíc snad ze všech youtuberů tuhle tu bublinu nafouknout. A ani se pak nedokáže chytit za nos. Jo. Nemyslím si, že to je nějaká jednotlivá chyba na jeho straně. Prostě to takhle povrchně dělá ty videa všechny. Jak jsem na začátku řekl, funguje to, jo, to je ten jeho styl, ale pokud na jednu stranu tvrdí, že se zaobírá faktama, aby o tom řekl co nejvíc, a na druhou stranu prostě to takhle jakoby podělá, ani to pak jako nějak nezohlední, tak to prostě mě naštvalo. Jo. Kvůli tomu jsem si řekl, že ani nemá cenu, aby ho nějak se mu dál věnoval a sledoval ho. Existují už vegetariáni, vegáni a tak dále. A víte, že prejdeme si to teda všetko postupně, hej? Tak a teďka k tomu aktuálnímu, k té tyčince z cvrčku. Zase, jak jsem říkal, to, že se naváží do jedení hmyzu, je trošičku v tomhle ignorant, ale zase to dělá pro to, aby to bylo zajímavé, aby to zaschytlo tu sledovanost, protože vlastně dětskám taky přijde divný jedení hmyzu, jo. Normálně lidem, kteří to o tom už slyšeli, tak to zase tak divný nepřijde. Ale na začátku se opírá do vegetariánů, veganů, což neudělal poprvé tady, tak tomu se ještě dostanu. Tady se podíváme na to jeho video zblízka, na to, co na to říká a udělám takovou tu klasickou reakci na jednotlivé části. Takže jdem na to. Například taky vegetarián. Hej, nejedia meso, ale kľudne vám zjedia lososa. Lebo to akože není meso, to je ryba. A to je OK. Nechápem, ale fajn, je to ich vec. Zajo, pokud znáš někoho, kdo tvrdí, že je o sobě vegetarián a jí ryby, tak prostě to není vegetarián a kecá blbě. Je to nějaký pozér. Prostě maso, teda ryba je maso. Takže pokud si někdo chce říkat, že je vegetarián, tak prostě rybu jíst nebude. Takže pokud ty jednoho, dva znáš a takhle hází všechny do jednoho pytle, tak to si strč za klobouk, takovýhle hlášky. Aj tak potom musia nakoniec brať prášky, aby si nahradili tie živiny, ktoré nepríjmajú kvôli tomu, že vynechávajú práve to meso z jedálničku. Další blbost, jo. Zase, tohle se týká třeba veganů, ale ne vegetariánů, takže si to trochu srovnej, chlapče. Vegetariáni, který nejedí jenom maso, tak jedí mlíko a vajíčka a tam mají těch živočišných bílkovin a těch látek a těch stopových prvků, který v tom jsou, tak mají dostatek a nemusí vůbec jíst žádný pilule. Stejně jako prostě všežravci a masožravci nemusí jíst žádný pilule, jo. Takže tohle se vegetariánů vůbec netýká, ty vůbec neumírají. Jo, dokonce vegetariánství je obecně prohlášený Světovou zdravotnickou organizací za úplně v pohodě stravování, kterým se můžou stravovat prostě malí děti, dospívající i dospělí. Tam vůbec ti nic nechybí. Zrovna vegetariánství je fakt prostě úplně akceptovaný a tolerovaný směr. Pokud jsi to chtěl, pokud jsi chtěl argumentovat tímhletím, tak se mělo přijít do veganů, což uděláš vlastně za chvíli. Potom jsou vegáni, ty jsou ještě viac mimo podle mě, lebo, hej, povedzme si to takto. Vegetariánom může být člověk například preto, lebo mu prostě to jeho tělo nedovolí. Hej, a má nějaké zdravotné problémy a tak ďalej, má nějakou chorobu a prostě meso nemůže jesť. Ale vegáni nejedia ani mlieko, vajíčka a prostě väčšinou asi nič, čo má nějaký živočišný pôvod. Dobře popsal to, jak teda vegani se stravujou, je to tak, jak říkáš, nejedí nic, co má živočišný důvod. Ale vtipný je, jak argumentuješ tím, že vegetariánem se může někdo stát, protože ze zdravotních důvodů nemůže jíst maso. Paradoxně, mnohem víc zdravotních problémů vzniká z jedení vlastně mlíka, z nějaká intolerance na laktózu. Jo, jsou vysoký procenta lidí, kteří s tím mají různě větší nebo menší potíže. Kdo není úplně ignorant, tak ví, že prostě mlíko se špatně tráví, že ta bílkovina, ten kasein, který je v tom, tak prostě lidský tělo nedokáže strávit, jenom malí děti to dokážou. Jo, takže
paradoxně zdravotní problémy jsou s mlíkem, ale to ty těm veganům vlastně nedovoluješ. Ty říkáš, dobře, vegetarián může někdo být kvůli tomu, že ze zdravotních důvodů nechce jíst maso. A co když nemůže ze zdravotních důvodů jíst ani mlíko nebo vajíčka? Vajíčko je taky alergen nějakým způsobem. Takže i někdo může být přímo vegan ze zdravotních důvodů, ale stejně bys na něj nejradši hodil špínu takhle, abys měl rád by vtipný video a měl nějaký takový vyhrocený názor. Gratuluju. V princípe totiž jedia tí vegani iba rastlinky, klíčky a tak ďalej, hej? Jo, tohle už říkali v tom videu, který já ještě vytáhnu dál, že vegani jedí jenom rastlinky a klíčky, jo, vlastně jenom trávu, že jo, a zrní prostě jedí. To je prostě klasický pohled, ale kdyby se trochu zamyslel, tak mu musí být jasný, že to spektrum toho jídla, který tam je, je mnohem širší, jo, všechny druhy obilovin, prostě brambory, rejže, jáhly, pohanka. No pak v tomhle tom ohledu ty vegani toho jedí pestřejší stravu než klasický prostě konvenční jedlíci, všežravci, který prostě jedí furt ty svoje brambory nebo něco takového. Pak tam celý spektrum luštěnin, který právě nahrazují to maso, jo, s tou skladbou bílkovin. Ořechy, semínka, houby, řasy, tohle všechno se dá jíst a nejíst to jenom rastlinky a klíčky. Jo. Plus samozřejmě tiež musia brať různé tabletky na to, aby nezomreli náhodou, lebo nemajú zázo ani tie živiny, ktoré majú normálni všežravci, alebo nemajú dokonca ani tie živiny, ktoré majú niektorí vegetariáni. Zas jeden zdravý životný štýl, pri ktorom musíte jesť chémiu. Skutočne kvalitka. Jo, tato poslední část je taky vtipná. Za prvý říká, že vegani musí jíst tunu prášku, aby náhodou nezemřeli. Sorry, že si dělám srandu z té slovenštiny, no dobře, nezemřeli. Že musí jít kupu prášku, jo. Zase je to prostě klasická taková manipulativní věta, která prostě se zakládá na pravdě, ale není tak. Nemusí jíst kupu prášku, ale jenom jediná látka, o který se říká, že ty vegani nemůžou přijímat z rostlinných zdrojů, a protože je v živočišném původu, a to je vitamin B12. Všechno ostatní se z těch rostlin dá dostat. A dokonce jsou jakoby teorie, nepotvrzené studie, že ta B12 je i, já nevím, v řasách, v tempehu a v různých dalších jídlech, a není nutný ani to nějak doplňovat. Jo, ale většina veganů pro jistotu tu B12 doplňuje, je to jediný vitamín. Pak zase říkáš, že to je teda zase další zdravý životní styl, který vyžaduje, abyste do sebe cpali kupu chemie. Dobře, respekt. Je pravda, že vegani, vegetariáni ale nemusí, jo, to už jsem říkal předtím, ale vegani musí nebo měli by, většina z nich to dělá, že prostě tu B12 doplňou, ať už z těch vitaminů, ale nemusí do sebe spát nějakou piluli. Každý energiťák má v sobě B12, jo, podívejte se na ty obaly. Nebo se dělají další jakoby veganský jídla, kde to B12 je doplněný jako další nějaký vitamin. Stejně jako do těch našich, nebo do těch konvenčních jídel se taky dávají další různý vitamíny. Jo, když jsou nějaké sladkosti pro děti, tak tam je tenhle vitamin, ty vitamíny se tam normálně prodávají. Nemusí to vůbec být v pilulích. A ještě paradoxně, to, že teďka má to maso, který teďka ty masožravci jedí, že má v sobě tu B12, tak to není tím, že by to přirozeně v těch kravách nebo tak to vznikalo v těch střevech, jak to vzniká i třeba u lidí, ale ne dostatečně. Tak to není tím, protože už žijou v tak jakoby sterilním prostředí, jak je dneska to hospodářství už tak jakoby už přehnaný a není moc přirozený. Tak těm zvířatům se ta B12 normálně dává taky do jídla, aby to do sebe dostali. Takže ty sice jako masožrout nemusíš přijímat žádný tabletky, protože ty tabletku za tebe snědla ta kráva. Jo, takže to je hodně varchlatý argument tohleto. Takže to bylo to hlavní. Reakce na video o cvrčkách, kde jsem nezmínil ani jednu část o těch cvrčkách. Ještě abych to ukončil a Zajovi nekřivdil, on na ty vegany natočil poprvé, takže se ještě podíváme, zmíníme video, který natočil dřív na tohleto téma. To video jsou typy na vánoční dárečky, nebudu se o slovenštinu pokoušet, kde vlastně i píše v tom titulku, jo, že to nemá být nějaký útočný, že nechce kritizovat tu holku, která tam mluví, ale že to má být jako pro srandu, ale stejně se tam dostane do nějakých vážných témat. Jo, je to holka nějaká veganka, vypráví o tom, co je dobrý dát veganům k Vánocům. Takže si zase podíváme na pár částí a já to zase dokumentuju. Inak teraz trošku zvážnem. Je pravda, že vitamíny by tam mali byť, lebo keďže nejedia meso a nič zo zvierat, tak nemajú títo ľudia dosť podstatnú časť výživy. Oni to doplňajú rôznymi klíčkami a vitamínmi práve preto. Jo, slyšíte zase to samý, byli tam i ty klíčky, ale zase nemají důležitý živiny a musí to doplnit vitamínama. Ne, důležitých živin tam je až jediný, co chybí, je ten vitamin B12, který je taky samozřejmě důležitý. Jo, ten, když chybí a stává se to i normálně
všežravcům nebo třeba starším lidem, že jim ta B12 dochází a má to pak problémy v nervové soustavě. Jo, takže ne, že chybějí důležité živiny, jo, jako třeba by myslel bílkoviny nebo prostě tuky a sacharidy a tyhle ty věci, ale jedná se o jedinou malou věc, která tam chybí a která se takhle doplňuje. Podle vás je zdravé se stravovat tak, že musíte k tomu jedlu, čo jete, zajedat ještě tabletky, abyste prežili? Podle mě ne. Zase už jsme o tom mluvili. Musíte jíst tabletky, abyste prežili. Jo, o to přežití nakonec samozřejmě jde, ale ty různé vitamíny jedějí i prostě všežravci, ať už jsou aditivovaný do toho jídla, anebo prostě se říká, jestli je ovoce a zeleninu, protože tam jsou zase takhle ty vitamíny, jo. Takže to stavět takhle radikálně, že prostě, že ty musí doplňovat vitamíny a my všichni ostatní nemusíme, je prostě dost hloupý. A další věc, co mi trošku prekáža, jsou taky vegánský rodičia. Prostě narodí se jim dieťa a oni, keďže jsou vegáni, tak mu nedávají od malička meso. Takže tam je možnost výberu úplně nulová. Čo keď to děcko by chcelo to meso? Poslední část, jo. Opírá se do vlastně vegánských rodičů, který takhle vychovávají své děti. Jo. Jsem rád, že se nenaváží do toho, že ty děti pak prostě umřou na křivici a že jsou nevyvinutý a je to prostě pro ně zlo, jo, protože to je taky nesmysl a je to vyvrácený několikama generací veganů, který prostě takhle normálně fungují. Ale mluví o tom, že když ty rodiče nenechají tomu dítěti výběr, že by chtělo jíst maso, tak vlastně to dítě nemá svobodný výběr, jo, ale stejná situace je, jako když se tomu dítěti to maso dává a ono nemá na výběr, aby ho nejedlo. Jo, je hodně dětí, kterým když řeknete, jak to maso vzniká, tak prostě jsou z toho v šoku a to maso třeba pak jíst nechtějí. Jo, teďka je problém třeba seriál Prasátko Pepa, když na to malí děti koukají a pak jim řeknete, že bude jíst prasátko, tak oni to nechtějí jíst, protože prostě si to spojí s tím zvířátkem. A takhle to s těma dětma funguje. Ty děti, aby se naučili jíst maso, tak se jim musí to vysvětlit tak, že jsou prostě zvířata, který si jedí a zvířata, který si nejedí. Takže na jednu stranu hladějí pejsky a na druhou stranu jedí prostě ty kusy masa. A samozřejmě to maso se jim dostává v těch kouskách nebo v nějakých nugetkách. Úplně malým dětem, abyste jim dával, aby začali jíst to maso, tak se jim to rozmixuje s nějakou zeleninou. A je to mixovaný, protože by to ani nerozkousali, ale už od prvních pár měsíců se jim to maso začne takhle dávat, aby si na to zvykli. Tak to je taky jako svobodný výběr. Může si to dítě rozhodnout, že to maso jíst nechce. A když pak přijde to dítě a že to maso jíst nebude, a že nějaký vegan blbne, jo, někdy v deseti třeba, tak mu ho budete respektovat, nebo řeknete, ne, musíš jíst maso, protože by si nějak umřel. Jo, takže to taky není argument, jo, nebo zvlášť proti těm dětem. Jo, kdybys argumentoval tím, že to dítě nemá pak tu výživu, kterou potřebuje, tak o tom se dá mluvit, jo, protože ty veganský rodiče pak o to víc se musí věnovat té stravě a vědět, co to dítě přesně potřebuje. Je dobrý pak prostě si nechat udělat nějaký odběr na krev, že, aby věděli, jak ty látky tam jsou. Je dobrý říct o tom tomu doktorovi, který se o to dítě stará, doktorce, aby o tom věděla a mohla s tím nějakým způsobem pracovat. Takže jo, to by bylo všechno. Díky, že jste to dokoukali až sem. Abych to shrnul. Zlý Zajo je určitě dobrý youtuber, jo, nemůžu poměřovat se mnou, jo. Podívejte se na mý odběratele a zhlédnutí, jo. Jsem nedávno začal, ale prostě, abych házel špínu na někoho, kdo to takhle dobře vytáhnul a funguje dobře, tak prostě to nemám zapotřebí. Jo, takže v tomhle tom je dobrý a dělá to tak virálně a marketingově dobře, má to dobře prostě podaný. Ale pokud jakoby si tvoří takovou auru, že zjišťuje si fakty, aby řekl všechno tak, jak je správně, jo, tak si prostě nevidí do huby, když to takhle řeknu. Jo, a pokud, co se týká zrovna těch vegetariánů a veganů, tak prostě se sklouzává úplně k té nejpovrchnější kritice, která se na ně dá prostě takhle vypustit. Jo. Kdybych chtěl být trochu sofistikovanější, tak si najde pořádnější argumenty, protože konkrétně v tom veganství, tam jsou už fakt, jakoby, to už je za nějakou hranicí, kde se dá velmi dobře polemizovat o tom, jestli to je nebo není správně. A jenom takhle povrchně potom se takhle poklouzat, aby to prostě vygenerovalo jakoby ten souhlasnou reakci toho diváka, tak to je fakt jako povrchní. A to je přesně to, co mě vlastně na něm nakonec vadí. Jo. To je i třeba vidět na těch mých videích, že já snažím se nedělat povrchně. Jo. Že se snažím dát do toho tu hloubku, kterou třeba mám v sobě. A myslím si, že Zajo je taky chytrý prostě člověk, který má i jakoby zajímavý názory a je to vidět na těch vážnějších videích, ale prostě, aby chytl ty diváky, aby chytl to aktuální téma, aby zaujal ty děcka, aby to mělo ten určitý počet views, aby to prostě se šířilo, tak prostě klouže po povrchu a fakta tolik prostě neřeší. Takže Zajo,
tím vlastně určitě nepřesvědčil a sledovat tě nebudu, tak jak jsem tě nesledoval ani doteď. Takže to je opravdu všechno, pokud se vám to líbilo, tak sdílejte a lajkujte. Pokud se vám to nelíbilo, že se navážím do vašeho oblíbeného youtubera, nebo že nemluvím tak pěkně souvisle jako on, nebo že natáčím tady takovýhle divný místnosti, že mám nad hlavou nějakou lampičku a tak, tak klidně dejte dislike, komentujte a tak. Pokud vás to zaujalo, tak se podívejte na moje další videa, uvidíte ten styl, jakým to dělám a dejte odběr. Takže to je vše, loučím se, mějte se fajn a uvidíme se zase někdy u dalšího videa. Čau.